přeji krásný den a doufám, že se máte výborně jako já. A já mám pro vás dneska novou manikúru, a to sice s takovým třpitkovým bleskem, a bude to opravdu bleskovka, protože na tom nic není, je to rychlý a myslím si, že výsledek je s velkým efektem. Co k tomu budeme potřebovat? Tak především vždycky je to base coat, nikdy nezapomeňte na čistý a suchý nehet dát jednu vrstvu nějakého base coat, čili toho podkladového laku. Manikura déle vydrží a hlavně pokud používáte tmavé barvy, jako třeba já tuhle tmavě modrou, tak by se mohlo stát, že se vám zabarví nehet. Pak jsem dala dvě vrstvy tady tohohle nádherného třpitkového laku. Doporučuju menší třpitky, protože vám to nenechá tak hrubý povrch. Pak jsem použila tuhle tmavě modrou. Nemusíte samozřejmě použít tmavě modrou, můžete použít červenou, zelenou, anebo třeba tmavě fialovou, ale určitě to musí být lak, který hodně kryje, takže hodně pigmentovaný, abyste nemuseli použít dvě vrstvy a jedna vrstva stačila. Pak jsem použila tady pásek lepicí pásky a k tomu nůžky budeme potřebovat, kterýma to ustřihneme, samozřejmě pinzetu a možná budeme potřebovat ještě aceton a štěteček, aby jsme spravili to, co přečmárneme. A já myslím, že je to všecko a můžeme se dát do toho. Tak a začneme od pásky. Z tlustší pásky já používám tady tuhle pro malíře. Si ustřihneme takovýhle tenčí proužek, řekla bych, že to je tak 5 mm a z toho uděláme kratší. A uprostřed, to takhle pod úhlem, ustřihneme na dvě části a z toho teda každou tu část použijeme na vytvoření toho blesku. Takže si dáme na pinzetu, já to tady udělám na ukazováčku a začneme teda asi tak uprostřed. Si dáte jednu, pořádně nalepit a pak nalepíte tu druhou část. To se mi to pod kamerou špatně dělá. Tak, aby se přikrývala asi v polovině. A pořádně to přitisknete, aby jsme to mohli přetřít tou modrou. Zkuste si to prvně, když tak na nečisto, abyste zjistili, jaký tvar toho blesku se vám líbí, protože podle toho, jak to nalepíte, tak ten blesk budete mít menší nebo větší. A pokud to máte teda pořádně přilepený, tak dáte barvu, kterou jste si zvolili. Já mám teda tu tmavě modrou. Ale jak jsem říkala, určitě by byla hezká i fialová a nebo třeba tmavě červená. Děláme tu pásku opatrně po směru, co jsme tu pásku lepili. A necháme to pořádně zaschnout. Ještě jsem vám chtěla připomenout, že pokud natíráte na nehet jenom třpitky a na tom potom budete lepit lepící pásku, tak doporučuji dát potom na povrch aspoň dvě vrstvy nějakého rychle schnoucího nadlaku. Já teda doporučuji se švít, to je můj nejlepší top coat
vůbec, co jsem vyzkoušela. A protože pokud to natřete a nedáte na to nadlak, tak většinou ten povrch zůstane hrozně hrubý a pokud na to nalepíte tu lepící pásku, tak vám potom ten lak, kterým to přetíráte, může jít pod tu pásku. Takže aspoň dvě vrstvy nadlaku nechat pořádně zaschnout. Já jsem to nechala zaschnout raději přes noc, abych měla jistotu, že potom s páskou nestrhnu i samozřejmě třpytky pod tím. A zatím je uschnul tady prsteníček. Pokud nejste spokojený s tvarem toho laku, co jste tam dali, anebo jste někde přečmárli, tak stačí opravdu trošku acetonu na štěteček a s tím spravíte perfektně tvar okolo nehtu a všechno, co tam nemá být, tak dáte pryč. Úplně poslední je samozřejmě nadlak. Tím hezky vyrovnáte povrch, speciálně po použití té pásky. Nezapomeňte nikdy na okrajíček. Tak a hotovo. Tahle manikura se mně moc líbí, připadá mě taková elegantní a na každou příležitost. Děkuji moc za koukání, doufám, že se vám to povede. Děkuji taky moc všem odběratelům a divákům a za všechny krásné komentáře. A příští týden už doufám, že budu mít nějakou vánoční manikuru a už se strašně těším. Takže se mějte moc hezky a zatím ahoj!